je dírka. Oh. To je tupý, jak tupý. Mu natáčet, schválně. V bramborách jako svět neviděl. No to je. To je bomba. To je polský bramborák. Pravej, nefalšovaný. Vím, na co ty má tu lopatu. A to točím. Já to točím. Jo, tak to toč. Už to má 50 mega. Toč to. Ty vole, to životě vole nemůže otočit, ty vole. Karel, nemá mu. Ne, počkej. Ještě ne? Počkej. Tak to zatím na pauzu. Já to točím. Šarý, já to točím. Vole, jak to zautuzuješ? Daj to zatím na pauzu, až to bude se to vrátit, tak. Jak to dáš na jut? Jakože dobrý den. Demenči příprava na otáčení. Koničová. A to otáčím, demenči příprava. Tak ale si to je povolené, že? Otáč to! Otáč to! Otáč to! Na koho to pijem? Dobré.